až baby otříkej až drobě. Předověk neskončil, předověk trvá, jsme černí anděle, aby se byla prvá. Pojďme fotku, pojďme čaj. Aby jsi byla prvá holka. Ty se, tak jdeš pryč. Dálně. Super hvězdy, dálně. Kámo, máš tady linky nebo něco takovýho? Linkin Park neposlouchám, ale kdyby si hodně ta písnička poslední. Hrad ze skla. Nebola, to je jedna, nemám, ale nemám. Bože. Tak něco, myslím, že jste boli. Nevíš. To tam ani jasný. Neboj. No, no. Středověk neskončil. Středověk trvá. Jsme černí anděle. A ty jsi byla prvá holka. 10 minut slávy. Čo, hlavně jsem v televizi, se je pak peckuje. Jasně, ty taky. Nevnímáš zbytky otrávených jídel. Jsi byla prvá holka, byť se jenem si svýma, tam je zapičovaný. Holka, předověk neskončil, předověk trvá, jsme černí anděle, a ty jsi byla prvá holka. Tak pozit, jak se na to. Ovace. Další žena. Děkuju. Bez hlasu.